Dobrý den, jmenuji se Eliška Holá, je mi 22 a pocházím z Břeclavi. Momentálně si doplňuji vzdělání ekonomického směru. Mám za sebou kurz personalistiky, kde jsem se naučila základům a znalostem HR. Pracovala jsem jako pečovatelka v sociálních službách. Ahoj, já jsem Honza, je mi 29 let a tímhle bych se vám rád představil. Momentálně jsem zaměstnaný v dřevovýrobě, kde jsem zodpovědný za přípravu materiálu pro další zpracování, obsluhuji vysokozdvižný vozík. Jelikož jsme s partnerkou založili rodinu, snažím se o změnu kariéry. Aktuálně se rekvalifikuji jako programátor v Pythonu, píšu si vlastní programky, některé z nich už mám i na GitHubu. Ahoj, mé jméno je Kamila, je mi 27 let a pocházím z Královéhradeckého kraje. Vystudovala jsem cestovní ruch v Praze a mám také pracovní zkušenost ze zahraničí. Minulý rok jsem vlastně 6 měsíců strávila v Řecku v Aténách, kde jsem pracovala v zákaznické podpoře. Mezi mé zájmy patří určitě nejvíce cestování, ráda cestuji po Evropě, ale podívám se i v České republice a do budoucna bych chtěla navštívit místa i mimo Evropu. Dobrý den, ahoj, jsem Martin Lajdor, jsem z Brna, je mi 47 let a zrovna hledám nějakou novou výzvu. Mám zkušenosti z velkých mezinárodních korporací, ale upřímně řečeno bych se vůbec nebál jít do nějaké menší firmy rodinného typu, kde se lidi líp znají a můžou spolu komunikovat. Mám lidi rád a jestli mě něco charakterizuje, tak je to komunikace a to, že se rád obklopuju lidma. To platí i v týmu.